Among Us. Čus lidi, já jsem Drake a já vás vítám u nového videa. Dneska to je nové video ze hry Among Us a dneska to je Among Us s fanoušky. Takže pokud se v tomhle videu vidíte, tak vás pozdravuju. A pokud jste smutní, že jste se nestihli jako přihlásit do hry, tak nemusíte být smutní, protože tohle to určitě není poslední hra s fanoušky z Among Us, takže se nemusíte vůbec bát. Ok. Protože si to radši ještě nastavím. A jenom doufám, že nebudu targetovaný. Počkej, ne, já tady v navigaci něco mám. Cože? Funguj. Ne. Mhm. A já dělám ten task nejpomalej, co to jde, že jo? Ne. Mhm, Pain Puri, zase milion děcek. Děcek. No. Jan Man. Nice. O, někde je na kamerách. Cože? To je dobrý. To je fajn. Ty jsi na předtím mluvil, já nevím, já jsem nadepisovala. Jo a by the way, u videa je tady ještě My Games on Draw, takže... Já jsem to zkazila, co? Ne, nevadí. Takže pozdravte. Ahoj. No ahoj. Ondro, zněl si trochu naštvaně. Ne. No a co myslíš? Počkej, v elektrikálu něco mám. Mhm. Let's go. 2D to lívnul. New Dust, tady dělá task, v pohodě. Mě tady jako docela dost lidí, upřímně. O! Oh! Shields. Ne! Smelíky jsem nechtěl dávat. Jo, někteří už jsou mrtví. To nevím, jestli je úplně... Nevím, jestli je to úplně příjemné. Co ty tady pleč? Jo, by the way, máme tady i našeho novýho kocoura. Takže Felixi, pozdrav. No, ten vás asi nepozdraví. Ten vás asi nepozdraví. Jinak můžete napsat do komentářů, jestli mu mám taky založit YouTube kanál a Instagram. Když ještě i neviděl. Však ne, právě proto. No, na mém videu trochu ukazané je. Lag?
A dva lidi volili pro mě jenom tak, asi trochu stream snipe. Mám hotový tásky. Wow. Nice. Můžu vzít to kolečko s tím natáčením. Dobrý, už je přesunutý. Ne, men je mrtvej. Prej šedej. Cože? Prej je šedej, ale takže dobře. Šedej schválně nehlasuje. Tak už hlasoval. Tak Felix, zdraví do videa. Ichi byl impostr. No spíš Ichi Crow teda. Nice. Let's go. Tak Beanu to lívnul. Takže videa s fanouškama z Among Us asi budeme dělat tak, že to prostě postnu na ten Instagram. Ať se můžete připojit. Detektiv je hacker? Cože? To je ale zrovna náhoda, že jsem impostor s fanouškama. Ne, proč furt klikám na to emoji? Prý možná self-report. No ne, můžem skipnout a hlasovat a hrát dál.
Já vím, že nemluvím, ale tady se musí soustředit. Já vím, že moc nemluvím, ale tady se musí soustředit, když jste impostor. Ne, on to lívnul. Proč jen říkáš, že jsi impostor? Co? Proč jen říkáš, že jsi impostor? To není stream, to je normální video. Já jsem jenom sdílnul na Instagram, že prostě jdu točit to. Oni mě neslyšej. Oni jenom vidějou tu hru. No oni prostě jenom oni prostě hrajou a hrajou to se mnou. Oni to uvidí, až to vydám. Dobrý, no. Jak to nějak vědět, když jsem youtuber. Red and Grey jsou sas podle nich. No, Felixi. Jak to, že zase leží u mě, co? Protože jsi se tam... Nedala. Tak jsem tam odpadl. Jinak dejte like na tohle video, pokud chcete, no spíš napište do komentářů, pokud chcete, abych založil YouTube kanál pro Felixe. Nice! Let's go! Tak dáme možná poslední hru a zakončíme tuhle část. Ale někdo to tady ještě nebyl. To je nice. A je to živý u toho heslo, jak... Protože jsem ho dal na Instagram. Když se chodně není, ne? Ne. Let's go, jdem na to. Jako mohl bys nám taky říct příští hru nějaký to heslo. Já budu pak sdílet na Discord a i na Instagram. Ok, teďka jsem crewmate. Teď nejsem impostor. Nice. A je to. Oh! Dead. Ne, I money. Ten tady byl s náma od začátku. Detektiv, co je zrádce? To dává smysl? Tak říkal jsem, že sice, že tohle bude poslední hra, ale... Ale tahle hra byla sakra rychlá, takže... Takže tady ještě necháme jednu hru. Doufám, že se tady ještě někdo joine. Nice. MPK. PTK. Taky mě to napadlo. Wolf. Gamer Wolf dokonce, o. Musel to zrovna ten týpek lívnout. Tak je nás málo, ale dobře. A jsem zvědavý, kdo budu. Crewmate, to se dalo ale čekat. Tak tady tu kočku má táta. Vyska. Já se vždycky zasekávám o nějaký stěny, nebo co? No, o nějaký objekty. Přijedu do medbeje a počkám si na někoho, ať mě může sledovat, že ne... Jsem
Dělej. Kámo. Co to zase svádíte na mě? Tak říkám modrej a oni budou hlasovat mě, že jo? To dává logiku. Yes. A teď uvidíme. A pak, že jsou lhář, že? No vidíš. Takže jo, tohle by bylo všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa zase. Čus.